Já jsem samozřejmě hrozně naštvaný. Dneska budu trošku, řeknu, kriticky do vlastních řad, protože si myslím, že ta první půle byla z naší strany katastrofální a nemusela být katastrofální. Neměli jsme pohyb, nevyhrávali jsme osobní souboje a velice naivně jsme bránili. Nakonec to vyústilo ve vlastní branku, potom po jednoduchým centru jsme neuskákali, jsme tam propadli, jsme dostali gól na 2-0 a tím jsme učili ráz prvního poločasu, ale myslím si, že jsme hráli velice zdlouhavě, pomalu směrem dopředu, prohrávali jsme souboje, no prostě takhle se rád liga nedá, to ať je tady 10 nových hráčů nebo 15 nových hráčů, tam musí být větší odvaha, větší řeknu bojovnost na tom hřišti, o každý míč. A to ve všech řadách. Dneska jediného hráče, druhá půle, tam si myslím, že jsme se zlepšili, když jsme přešli do čtyřobráncového rozestavení, už jsme tolik chyb nedělali. Naopak dali jsme kontaktní branku, kde myslím, že Tanko se dostal do nějaké situace a byl faulovaný, tak jsme dali gol na 2-1, tam jsme se trošku nadechli a myslím, že ta druhá půle už snesla nějaké kritéria. Měli jsme tam i situace, myslím, že Tanko znovu měl 100% gólovou situaci. Pak ještě Šín tam měl dvě zakončení, v první půli Laco Almaši, takže my jsme sice těch koncovek nebo toho zakončení měli dost, ale ani jedno jsme nevyřešili jsme kromě té penaltové situace žádné. Jediného hráče pochválím, to je Kubala, který odehrál dneska výborný zápas, podle mě za mě nejlepší z Baníku Ostrava, a pak si myslím, někteří hráči, kteří střídali do toho utkání, vešli jako Šín, který si myslím, že to zvládl. Zbytek katastrofa. Tak nám se zranil Bitry, ale neuvažoval jsem, abych pravdu řekl, takže Bitry se nám zranil, musel dolů. Jo, Filipův první zápas, samozřejmě on to určitě ví, vnímá to, padne na jeho hlavu nějakým způsobem kritika, ale nemyslím si, že to bylo jenom o něm. Jo, on se samozřejmě v těch defenzivních situacích je tam víceméně nacházel, ale bylo to o celém zbytku mužstva nebo o celém mužstvu, protože my se v těch defenzivních situacích se pohybovali úplně naivně. Myslím si, že jsme tam prohrávali hlavu s Kulenovičem. Podle mě to, co má Eneo Bitry, je neskutečně silný, tak s ním hrál neskutečně naivně. Takže tak, jak při celé přípravě jsme goly nedostávali, dobře jsme bránili, tak v tomto zápase nevím, jestli hrála roli nervozita nebo něco jiného, nebo nějaká vnitřní nepřipravenost těch hráčů, ale v defenzivní činnosti jsme propadli jako tým, hlavně v první poločase teda. Však mě ticho jako vždycky, samozřejmě v poločase možná trošku taková větší bouřka, nebo bouřka ani ne, ale museli jsme zvýšit hlas. A jak jsem řekl, druhá půle už podle mě byla daleko lepší první půle. To není ligová půle. My jsme chtěli samozřejmě, tak jsme se chystali, že budeme hrát rychle směrem dopředu po zisku míče, že budeme hrát rychle nahoru, že se budeme snažit právě překvapit soupeře tou rychlou hrou, a my jsme hráli přesně opačně. Hráli jsme hrozně pomalu, zdlouhavě, všechno nám hrozně dlouho trvalo. V některých situacích nám podjela noha nesmyslně, nebo jsme se nechali zblížit soupeřem, protože jsme nehráli na dva dotyky, ale na tři, takže z tohohle to vyplývalo. Tak my jsme právě tím, že jsme přešli na ten čtyřobráncový systém, uvažovali jsme už v poločase, že budeme střídat, nakonec jsme to tak nechali a myslím si, že to i to v tom úvodu té druhé půle bylo cítit, že bylo to lepší. Takže hráči zvětšili trošku pohyb, byli přesnější, rychlejší, z toho plynul gól. Po tom gólu samozřejmě už do toho nechcete šahat hned, protože si myslím, že tomu už to v ten moment je schopný se nějakým způsobem nakopnout. No. To se nám i, myslím, že v té druhé půli povedlo, a pak těma střídáníma, jak jsem řekl, Šín určitě snesl měřítko.